Tak krásný den, drazí přátelé, vítám vás u dalšího mého videa. Tentokrát na téma moudrost, moudření a jakým způsobem dochází k tomu, že jsme moudřejší. Moudrost má někdo už v sobě ukrytou, už danou, už se s ní rodí. Protože v minulosti si jeho duše už prožila zkušenosti natolik silné, že se mu moudrost vtiskla do esence své duše. Takže někdo opravdu už od malička se narodí a vy v něm tu moudrost vidíte. Je to ještě třeba malé miminko a kouká, jako kdyby znalo celý svět a ono opravdu většinou už zná toho velice moc. Moudrost samozřejmě získáváme dále i současným životem a moudření se většinou dosahuje přes bolest. Jo? Protože bolestí a zkušeností můžeme se posilovat a moudrost jako taková je vlastně esence ticha. Jo? Protože kdo moc mluví, nedokáže současně naslouchat. Takže proto obvykle je moudrost asociována se starými lidmi, kteří už jenom sedí a naslouchají a v případě nějaké otázky či požádání o radu, oni odpoví jednou, dvěma slovama, větama a tam to je. Tam je to celé. A není třeba o tom hodiny vyprávět nebo se nějak cachat, kdo je moudrý, kdo není moudrý. Takže moudrost jako taková je o bolesti, o tom, že si daný jedinec opravdu zažil, prožil to na všech úrovních svých energetických těl, až i do té hmotné, takže většinou při té bolesti bolí nejenom srdce, tělo může fyzicky bolet, ale i duše. A bolest duše je tak hluboká, intenzivní bolest, že kolikrát u toho nejde ani vzlikat, ale cokoliv. Takže obvykle tato přesně bolest je ta, co nás dovádí sám k sobě a k té své vnitřní moudrosti. Takže potom je pravda, že člověk moudrý už nepotřebuje zakusovat tolik té bolesti, aby se dostal k té své vnitřní moudrosti, protože už je natolik v sobě, to znamená, že ho neovlivňují energie ostatních kolem sebe, je opravdu natolik v sobě a tu svoji pozornost upírá opravdu na jevy, které ví, že mu něco přinášejí, které ví, že jsou pro něho. A ty jevy, které ví, že mu nic nepřinesou, o ty se nezajímá a jde dál. A proto potom už takový člověk v tom svém klidu, v té své moudrosti stačí, když naslouchá a je pozorný. A tato jeho obezřetnost už vlastně nedovolí si tu bolest někde okusit. Samozřejmě, že vesmír je ten, kdo je ten, kdo řídí, jak moc moudří máme být a tak kolikrát přes skrze i osudové záležitosti naplánované, které nemůžeme ovlivnit, se dostává člověku takové bolesti přímo úměrně, jak moc má být moudrý, protože třeba má být moudrý jednou pro někoho jako symbol nebo jako osobnost, které má být považováno a
ke které má být zhlíženo a má se být od ní učeno. Takže všechno má svůj důvod a proto vy, kteří zažíváte bolest silnou, snažte se na to nedívat jako kriticky ve vztahu k vesmíru, co jsi mi to Bože udělal, co to má být a nějakého sebelitování, ale spíš z toho hlediska přijmutí, že to prožívám z nějakého důvodu. A věřím, že se vám později, když ne hned, odkryje, z jakého důvodu se vám to děje. Takže tolik o moudrosti. Pokud by vás zajímalo nějaké další téma, kliknete na tlačítko odebírat a budete pravidelně informováni o dalších videích. A já vám přeji jen to dobré. Mějte se hezky.